Dobrý den, dámy a pánové, Patrik Urban vás i tento týden vítá u komentáře pro FX3.cz. Minulý týden americký dolar posilnil proti všem hlavním měnám s výjimkou eura, které i přes ten velký výprodej po pátečních zprávách z amerického trhu práce stále ještě uzavřelo týdenní graf nad otevírací hodnotou, takže se nám vytvořila takováhle bearish svíčka. Já si myslím, že to je vlastně poprvé po mnoha týdnech růstu, co vidíme na grafech, svíčku, která značí, že tenhle ten uptrend nebo ten výprodej dolaru, že ten trend je už jako vyčerpán a že se nám poměrně výrazně zvýšila šance na obrat. Australská centrální banka nechala v úterý sazby bez změny na 1,5%. V komentáři zmínili jenom to, že pokud bude australský dolar nadále posilovat, tak to sníží růst ekonomiky a oddálí dosažení inflačního cíle, což je něco tak evidentního, že to ani nemuseli říkat, takže tady jsme se žádné novinky nedozvěděli. V úterý také došlo k poměrně dramatickému propadu na ropě, na což kanadský dolar reagoval oslabením. To oslabení potom vlastně trvalo až do konce týdne. Velmi vysokou volatilitu jsme viděli na sterlingu po zasedání Centrální banky Anglie, která vlastně zrevidovala níž všechno, co mohla. Očekává tedy nižší růst ekonomiky, nižší růst mest. Za růst inflace viní slabší sterling, což je celkem logické. Hlasování bylo dle očekávání. 6 členů volilo pro ponechání sazeb bez změny. Všichni členové hlasovali pro ponechání úrovně toho programu pro nákup aktiv. Čtvrtek byl také důležitý pro českou korunu. Schválně si sem tu českou korunu můžeme dát. Takhle, tady jsme viděli, že teda česká koruna reagovala na navýšení sazeb, které vlastně bylo poprvé po téměř 10 letech, kdy ta základní repo sazba se zvýšila na 0,25%, jo, reagovala na to v posílením, nicméně potom jsme teda uzavřeli zpátky nad tou úrovní supportu. Takže já bych tuhletu zónu kolem prostě 26, abych ji pořád považoval za platnou. Česká národní banka neexistuje, že ve vaku. Je to vlastně jediná centrální banka Evropské unie, která začala navyšování sazeb a rozhodnutí Evropské centrální banky budou rozhodně mít velký vliv na budoucí rozhodování České národní banky. Další otázkou je To, že dojde k dalšímu navýšení pravděpodobně prostě ke konci roku, tak to je pravděpodobné, ale otázkou je, jak dlouho budou reálné úrokové sazby negativní a tady si myslím, že to bude ještě poměrně dlouho. Je docela zajímavé, že vlastně většina odpůrců eura správně poukazuje na to, že přijetím eura by Česko přišlo o prostě jeden z těch pilířů, kterým může centrální banka ovlivňovat vývoj ekonomiky. Nicméně v praxi je to, že jo, složitější, protože Česká národní banka prostě musí brát v potaz vývoj v těch okolních zemích a vývoj monetární politiky v ostatních zemích Evropské unie. Takže ta nezávislost na euru prostě není úplně jako stoprocentní. Páteční NFP bylo nejenom velmi dobré, ale zároveň bylo důležité v tom, že došlo ke zrevidování těch předchozích výsledků vzhůru. Míra participace byla maličko lepší, než se očekávalo. Zároveň prostě míra nezaměstnanosti zůstala bez změny. No a je také důležité to, že vlastně ten růst jako nově vytvořených pracovních míst prostě pokračuje i přes to minulé navýšení sazeb. Co se týče zpráv na nadcházející týden, trošku si odpočineme. Vlastně ve čtvrtek máme sazby na Novém Zélandu, nebo je to v noci prostě ze středy na čtvrtek. Tam ty sazby zůstanou beze změny, ale prostě jako vždycky bude záležet na tom doprovodném textu. No a potom v pátek bude americká inflace, která naopak bude velmi, velmi důležitá. Když se teda podíváme na grafy, tak když se podívám na euro na týdenním grafu, tak si všimněte, že ta svíčka opravdu vypadá dost jako dobře. Jo, signálem pro vstup do pozice je průraz pod
minimum téhleté svíčky. Já si nemyslím, že prostě prorazíme po to minimum a hned padáme zpátky na 1450. Samozřejmě se tak může stát, ale myslím si, že se tak nestane. Spíš se domnívám, že budeme teď chvilku konsolidovat, řekněme prostě těch 1850 až prostě 1700, možná 1650. Jo, spíš bych to viděl na pokračování nebo na konsolidaci a obchodování jakoby v pásmu. Nemyslím si, že uvidíme takový ten typický obrat jako ve tvaru písmene V, kdy prostě máte velký uptrend, který se potom otočí a potom najednou je velký downtrend, jo? Nebo naopak. Prostě máte downtrend a potom jako uptrend, jo? Proto se tomu říká jako obrat ve tvaru V. Můžeme i třeba popisovat, že ten obrat může být jakoby ve tvaru jako obráceného dvojitýho V, kde prostě máte nejdřív uptrend, potom dojde jakoby k tomu retracementu, další pohyb nahoru, tím se vytvoří jako ta druhá část toho dvojitýho V, vytvoří se nám vlastně dvojitý strop a potom teprve propadneme níž. No já myslím si, že prostě zůstaneme v té zóně a raději bych obchodoval tu zónu, řekněme těch 1850 až prostě 1650, 1670, ale raději bych vstupoval do krátkých pozic na co nejvyšších úrovních, nežli do longu. Technicky prostě můžeme prostě klidně do toho longu znova jít, ale já bych tak nedělal, protože myslím si, že mít shorty někde prostě jako z co nejvyšší hodnoty a počkat si na to, až opravdu dojde k tomu obratu a propadneme zpátky na 1.15, to se mi jeví jako logičtější. Takže pro mě to jsou shorty na vyšších hodnotách. Když se podíváme na ten denní graf, tak na tom denním grafu vlastně tady vidíte, že propadli jsme pod ty předcházející minimální hodnoty, což je něco, co se nestalo, že poměrně dlouho. A vlastně jenom jsme se dotkli teď toho klouzového průměru 10, jo? Nebo zůstali jsme v té zóně 10 až 20. To, že jsme prorazili pod ty předcházející minima a to, že vlastně čtvrtek, pátek má nižší maximální hodnoty, tak to jsou všechno znaky, že ten uptrend už je unavený. Nicméně tady vlastně jenom jsme se dotkli toho klouzového průměru a můžeme velmi snadno se vrátit zpátky prostě na těch 1850, 1860. Jo. Proto prostě myslím si, že tyhle 1870 dokonce. Jo. Proto si myslím, že tahle ta zóna je jako lepší pro vstup do shortu, nežli vstoupit do shortu na současných hodnotách. Myslím si, že zůstaneme v této zóně. Ten týdenní graf vypadá velmi jako logicky, že jo? Výrazně líp než ten denní graf, protože ten denní graf, prostě tady vlastně, kdybyste se nepodívali na ten týdenní graf, tak prostě to jsou jasný longy. Jenomže ten týdenní graf vlastně vám ukazuje, že ten uptrend už je prostě, nebo jeví známky vyčerpání. No, proto je důležitý se dívat na ten týdenní graf, protože na tom týdenním grafu často vidíte tyhle ty obraty a jsou jakoby zřetelnější než na tom denním grafu. Sterling proti americkému dolaru, teď jsme teda viděli jako velký živý prodej, propadli jsme k tomu klouzavému průměru 30. Velmi často, pakliže obchodujete tenhle ten systém, kdy jako vstupujete že ve směru trendu někde mezi tou úrovní 10 až 20, samozřejmě záleží na tom, jak se tam ta cena dostane, že? Jestli tam propadne rychle, nebo jestli tam se dostane jako pomalu, jestli tam začne konsolidovat, jestli se tam dostane po zprávách nebo bez zpráv. No, to jsou všechno věci, které musíte brát v potaz. Ale pojďme v tom, že vlastně pokud obchodujete tenhle ten systém, kdy vstupujete v té zóně 10 až 20, tak většinou se dává stop loss tak nějak pod ten klouzový průměr 30 pro longy. No, takže vlastně teďkon myslím si, že nemělo logiku vstupovat do longu v téhleté zóně, protože došlo k tomu výprodeji kvůli nějakému fundamentálnímu důvodu. No, ten propad nastal po zasedání té centrální banky Anglie. Takže tady jako vstupovat nemělo logiku. Myslím si, že na týdenním grafu i tady se nám vytvořila taková svíčka, kterou bychom mohli považovat za bearish svíčku, protože má takový dlouhý stín a uzavřeli jsme poměrně slabě. Jediné, co mi tady chybí, je to, že jsme stále ještě uzavřeli nad minimum předcházející svíčky. Že v ideálním případě by ten obrat byl takový jasnější. Kdyby jsme propadli třeba až na 29,40,
tak by to byla i naprosto krásná signální svíčka. Tím, že jsme pořád zůstali uprostřed těla té předcházející svíčky, tak to zase tak pěkná signální svíčka není. No, teďkon můžeme si sem dát takovouhle jednoduchou nahoru mířící trendovou čáru a vlastně jsme přesně na ní. No, takže strašně bude záležet na tom, co se bude teďkon dít. I tady bych raději vstoupil do shortů na vyšších hodnotách, nežli se snažit vstoupit do longu. Technicky pořád ještě prostě tady jako ten long dává smysl. Myslím si, že je logický mít jako relativně úzký stop loss, ale raději bych vstoupil do shortu na nějakých prostě 32, nežli se snažit prostě vstupovat do shortu tady anebo vstupovat do longu. Já bych tuhle tu nahoru mířící trendovou čáru smazal, protože zase tak moc se mi nelíbí. Nicméně, co je důležité, je to, že vlastně pořád ještě máme 3 vyšší maxima a máme 3 vyšší minima. Nicméně tohleto minimum už je vlastně pod tímhletím předcházejícím minimem. Jo, prorazili jsme na dvoutýdenní minimum, nebo jednotýdenní minimum, dvoutýdenní minimum. Jo, takže tady jako máme tady známky, že ten uptrend je unavený, ale pořád ještě to není jako naprosto jasný signál. Nicméně i tak z dlouhodobějšího hlediska shorty. Dolar proti švýcarskému franku, zůstali jsme na tuhletou zónu 96,50. Myslím si, že ty longy tady vypadají docela dobře. Samozřejmě long, že pokud možno co nejblíž k té pozici 96,50, stop loss pod tímhletím minimem, to je nějakých prostě 96,10, řekněme. Zase je to tím, že euro proti švýcarskému franku prostě šlo nahoru. No. Dolar proti japonskému jenu, relativně se nám tady nic nezměnilo. Je zajímavý, že byť dolar posílil prakticky proti všemu, že ve čtvrtek, v pátek, vlastně proti všemu posílil v pátek, tak zase takový posílení jsme na japonském jenu neviděli. Jo? Takže vlastně tady, abych tady nadále šel do shortu. Prostě tenhle ten downtrend, myslím si, že není u konce. Do longu na 109, ano. Do longu na 110,70, ne. Australský dolar, pro mě je tady důležitý to, že vlastně jsme nevytvořili vyšší maximum, takže už tady máme, ne že bych zrovna jako považoval za takovouhle dolumířící trendovou čáru za nějak důležitou, ale prostě můžeme si nakreslit dolumířící trendovou čáru, která nám dává zónu rezistance a to samo o sobě prostě značí, že ten uptrend už začíná být unavený, ale technicky se nám tady pořád ještě nic nezměnilo. No. Na tom týdenním grafu tady prostě nic, tady jako jenom se nám vytvořila jako inside svíčka. No. Takže na týdenním grafu žádný signál, na denním grafu jediné, co se stalo, je to, že jsme se dostali do té zóny 10-20. Takže ano, z dlouhodobého hlediska myslím si, že australský dolar půjde o trošku níž. Ale prostě zatím tady jako není žádný signál, proč bychom měli vstupovat do krátké pozice. Novozélandský dolar, tady je to takový náročný, protože vlastně na týdenním grafu relativně nevytvořili jsme nový maximum, což je známka, že ten uptrend je jakoby unavený. Propadli jsme pod minulý minimum. Škoda, že jsme nevytvořili nový maximum, protože kdyby tady byla outside svíčka, tak je to short jak víno, ale prostě není tam. No, takže tady short na 75, ano, ale short na 74 ne. Na denním grafu, jo, vlastně i tady, prostě pořád ještě máme, že jo, všechny ty, ať už se nakreslíte ty trendové čáry jakkoliv, tak prostě pořád ještě jsme, že jo, nad tou trendovou čárou. Takže pořád ještě technicky dává logiku vstupovat do longu ve směru trendu. Já bych raději vstoupil do shortu na 75, nežli do longu tady, ale prostě technicky máme tady nahoru mířící trendovou čáru, dokud cena neprorazí pod tu nahoru mířící trendovou čáru a dokud cena neprorazí a neuzavře pod těma třema klouzavýma průměrama, tak to jsou pořád longy. Dolar proti kanadskému dolaru, já jsem tady trošku tvrdohlavě a ono to, že někdy ta tvrdohlavost se vyplatí, někdy ne, ale tahle ta zóna, tak prostě byla, že evidentně důležitá. To, že jsme prorazili o pár bodů pod ní, tak jako to si myslím je spíš
jako důkaz toho, že tam prostě bylo spousta stoplosů a všechny ty dlouhé pozice, které se tady kumulovaly, tak prostě tam měly stoplosy a prostě jsme prorazili níž. Ale to, že jsme uzavřeli, nebo to, že došlo k tomuhle obratu, uzavřeli jsme takhle vysoko, tak já si myslím, že tady máme poměrně dobrý prostor pro růst. Jestli máte longy z těch 95-30, já bych je držel, protože myslím si, že těch 20-29, 29-80, tak to jsou velmi, jako velmi pravděpodobné zóny. Prostě šance, že se dostaneme na 3, na 1-30, je opravdu jako vysoká. A je to pořád ještě prostě 350 bodů, jo? Takže myslím si, že jestli ty longy máte, tak super, jestli ty longy nemáte, tak teď je to tady náročný, protože prostě můžete čekat, můžete mít buy limit na těch 25-40, problém je v tom, že existuje dobrá šance, že se tam nepodíváme. V ideálním případě by to chtělo vstoupit na těch 25-40, jenomže pakliže bude pokračovat růst amerického dolaru, tak velmi pravděpodobně tady uvidíme prostě jako růst bez těch retracementů. No a pakliže čekáte, že ho na lepší cenu, tak prostě do toho rozjetýho vlaku nenaskočíte. No. Euro proti sterlingu, tady jsme se dostali konečně na tu zónu 90, no prostě je vyznačený 90-20. Tahle zóna je pro mě důležitá kvůli tomu, že to jsou prostě tyhle ty předcházející maximální hodnoty. Ano, můžeme si sem zakreslit prostě tohleto maximum, no, aby jsme na tom grafu jako něco měli, ale já si myslím, že byť ta čtvrteční svíčka je jako velká outside svíčka, tak myslím si, že šance na obrat je tady poměrně dobrá. Samozřejmě jdeme proti trendu. Jo, máme vyšší maximální hodnoty. Ta čtvrteční svíčka to je signální svíčka pro vstup ve směru trendu. No, takže v ideálním případě by to chtělo vstoupit do shortu, řekněme na 89, prostě 10, nebo 89, no, prostě pod tímhletím minimem. Pakliže se vám jako nechce čekat, tak jako můžeme vsadit, ale pakliže vstoupíte na 90, 20, no prostě někde tam, tak musíte cílovat minimálně těch 87-30, jo, aby to za to riziko stálo. Protože jít proti takovýhlemu uptrendu a mít take profit prostě 20 bodů, tak jako za to riziko to nestojí. Pakliže chcete vsadit na obrat, tak musíte mít takovej take profit, aby to za to riziko stálo. Pakliže nechcete nebo nemáte na to trpělivost, tak je vždycky lepší obchodovat ve směru trendu. A co tady máme dál potom? Ty dluhopisy. Já si myslím, že to je pořád long na 129,80, sterling proti australskému dolaru. My jsme se krásně vrátili do této zóny těch 67,20 a 67,60. Jo. Krásně jsme se tam dotkli ve čtvrtek a od té doby padáme. Vlastně i tu čtvrteční svíčku, jo, můžeme považovat za signální svíčku. Všimněte si, že jsme měli výprodej, návrat do těch klouzových průměrů a potom svíčka, která samozřejmě v ideálním případě jste vstoupili, že jo, na těch 67,20. Což by bylo naprosto dokonalý, jo? To jako vyšlo nádherně. Pakliže jsme nevstoupili, tak vlastně se dalo vstoupit na základě této čtvrteční svíčky, mít prostě sell stop jako pod tím minimem a nechat trh, aby ten příkaz aktivoval. Jo? Takže tady myslím si, že to vypadá docela dobře, jestli ty shorty máte, tak je držte, první cíle těch 62,80, pakliže se vám nechce čekat, nebo pakliže máte trpělivost, tak si myslím, že těch 59,0 no, nebo 0,8, že je dobrá šance, že se tam podíváme. No, ten downtrend je tady evidentní, nižší maximální hodnoty, nižší minimální hodnoty, jestli máte trpělivost, tak ty shorty držte. Sterling proti novozélandskému dolaru, pár bodíků nám tady chybělo, pravda, škoda, že to nešlo o těch prostě, já nevím, 20 bodů vejš. No, long 74,30, short 79, já to posunu, aby to vypadalo tak jako líp. Takže teď jsme to posunuli a já to posunu ještě kousek vejš, protože mám pocit, že tato zóna bude tak, těch 79, že to je taková lepší zóna, protože máme tady víc těch minimálních hodnot, jo, nebo těch maximálních hodnot. Takže short 79, long 73, pakliže dojde k průrazu pod 73,80,
tak je to short. S cílem 69. Sterling proti kanadskému dolaru, tady to vyšlo taky velmi dobře, protože tady jsme měli tuhle tu zónu. Jo, to byla zóna, která prostě vás bouchne do očí, kdybyste ji nehledali. Jo. Dostali jsme se k ní, dvakrát jsme ji otestovali na týdenním grafu. Na tom denním grafu tam to vlastně bylo tak jako zřetelnější, protože prostě jsme tady obchodovali, vlastně měli jsme downtrend a pak jsme tady zašli obchodovat v poměrně jako úzkém pásmu. Pak jsme prorazili vejš, no a od té doby prostě jsme šli, že jo, vejš a vejš. Jo, takže jestli jste vstoupili na těch 69, prostě 40, nebo prostě 60, ne, 62, 40, nebo 63, jo, tak prostě dalo se z toho získat tyjo, 300 bodů, jo, takže dost solidní. Já si myslím, že by to možná stálo do dalšího, za to jako do dalšího shortu na 66-30, pakliže bychom se tam nedostali, tak možná ještě jeden long na 62-40. Protože takovýhle zóny, které jako jsou naprosto jasný, tak ty většinou neprorazejí na poprvé. Ropa. Tady vlastně krásně jsme zkompletovali tenhle ten pohyb. Jako vlastně ta velikost, že, jestli si pamatujete, tak ta velikost tohodle pohybu byla odvozená od velikosti tohodle pohybu. Jo. Ta velikost těch jednotlivých cyklů, to je věc, kterou jsem tak nějak v minulosti moc jako nesledoval. Za poslední prostě dva roky dávám čím dál tím jako větší a větší, nebo dávám na to větší a větší důraz. A tady to teda vyšlo naprosto dokonalé. Jo, tady jsme vlastně měli, že jo, tu dolumířící trendovou čáru a zároveň se nám protínala ta úroveň prostě kolem 50, nebo 50, 10, 50, 15. Zároveň tady jsme měli velikost toho cyklu a dolů mířící trendová čára. A navíc tam byl ten kluzový průměr 200. No. Takže opravdu tady, jako, tady to jsou dobrý shorty. Samozřejmě jenom budoucnost ukáže, ale tenhle ten výprodej, který jsme viděli v úterý, který vlastně odstartoval to oslabování kanadského dolaru, tak si myslím, že je tady poměrně dobrý. A shorty, že logicky musíte mít stop loss nad tím úterním maximem. Jo? Ale dokud jsme pod tím úterním maximem, tak to jsou shorty. Euro proti australskému dolaru, nic. Já jsem chtěl říct, že tuhle tu svíčku bych považoval za signální vstup do shortu, ale nechce se mít proti těm kluzovým průměrům. Takže byť na týdenním grafu tady jsme měli ten jeden pin, pak druhý pin a růst. Jo? Chtělo by to cílovat těch 52. Na denním grafu vrátili jsme se, ale mezi tím prostě překřížily se nám ty tři klouzavý průměry. Takže ne short, držte long. Zlato, aspoň, že jsme se takhle vrátili prostě k tomu minimu. Já bych tady byl bez pozice. Prostě short na těch, takhle si to posuneme, aby to vypadalo líp. Short na 12,95 ano, short na 12,58 ne. Takhle to uděláme. Short 12,95, long 12,14. Ať si to zjednodušíme. Německý akcie, já si myslím, že tady to jsou pořád shorty. Nižší maxima, nižší minima v těch klouzových průměrech, teď jsme na zóně rezistance, takže shorty. Americký akcie, prostě tady do shortů raději ne. Pak, dokud se nám neukáže nějaký opravdu krásný bearish pin nebo prostě nějaká bearish svíčka, tak ty shorty ne. Poslední bude australský dolar, novozélandský dolar jako vždycky. Prostě longy někde v této zóně 10-20, cílem je 0,750. Pakliže by došlo k průrazu na 0,591, tak vstoupit prostě na 1,06, 20 bodů stop loss. No, aby ten stop loss byl pod tímhletím předcházejícím minimem. No a prostě nebo obchodovat tohleto pásmo prostě těch 1,06 až 1,08. No, tak nějak bych to viděl. Takže přátelé, to je pro tentokrát všechno. Budu se těšit na příští týden. Mějte se, nashle.